A vy všichni, vítám vás u dalšího vlogu a dneska máme sobotu a momentálně jedeme na bazén, jedeme do Kravař. To nám doporučil Martinův kamarád, že tam taky jezdí, tak se tam jedeme podívat, je to asi 30 km. Museli jsme přendat sedačku zase do naší staré fabky. Martin řídí a jedeme. Prosím tě, teďko tě veme na chvilku taťka. Půjdeme na tobogán. Na velkou skluzavku. Dobrý? Jdeme dole, jo? Tak Marťo, pověs nám o své dojmy z akvaparku Kravaře. Je tady mokro. A spousta vody. Hodně vody. Jako to jsme nečekali, že tady bude jako prostě voda. Je to takový blbý, že jo? Čo? Je. Ne, teď opravdu. To je mokrá ta voda. Ne, opravdu, jak se ti tu líbí? Nelíbí se mi tu. Nejsi spokojený. Ne. Nejsme spokojený. Jakože... Za 2 kila jsou lepší akvaparky. No, dám 2 hodiny 200 korun, ale takový mi přijde, že tady jako skoro nic jako není. No, samozřejmě pokud se to někomu líbí, mu to neberu, a ne. Přijeli jsme z bazénu, uspali jsme Alexe a děláme si tady... Svíčkovou na medu. Svíčkovou na medu, jo? A není to spíš tatarák? Tak jo. Tady jsme si udělali toustičky, tady máme každý trošku česneku, tady jsem namlela šalot, tatarák a nep lidský barv. Dneska máme neděli a my jsme vyrazili tady v Ostravě, jsme se přemístili, já nevím přesně ani kde to jsme. A je tady pro nějaká dráha na tyhle ty autička, tak Martin to jde vyzkoušet. Jedem s autem? Se psama už jsme byli, to jsem ani nenatočila. A potom jsme si říkali, tady kousek je hřiště pro děti, takže jsme vzali Lexovi odráželo, že by se projel. A ještě si potřebuju potom vyzvednout v Alze něco. Tak jsme pojezdili asi 5 minut a Martinovi se to autíčko rozbilo. No papír tam máš. No tak kus brikety. Papír. Teda to bylo... Ještě, že jsi to dal pryč, Alexi. Tak pojeď. Tak jdeme ještě do té Alzy. A já jsem jich dobytek, jo? Sam mě okopal. Ne, fuk. Korunka, korunka. Korunka, no? Tak pojď ty korunko už.
A já mám obal na ten služební mobil, protože ho furt tahám batou a v kapsách, tak aby nebyl jak prase poškrábaný. Jsem pověsila takhle to, teda Martin pověsil takhle fotky. Musím si na to zvyknout, protože jak je tohle veliký a tyhle ty takový malý, tak a jdu skládat prádlo. A ještě tady, jak máme pejsky, tak tady máme ještě vánočního Aleše ze školky. A jakože Alex, my mu někdy říkáme Aleš. Musím to tady pak tak postupně doplňovat. Ten obal na ten mobil nic moc, tak se mi nelíbí moc to zapínání. To je ale debilní. Že jo, víc? Alexi, nebouchej s tým. No, co už, hlavně, že nebude poškrábaný. Teď vidíš Sula, musíš najít na obrázku Sulu. Kde je Sula? Tam? Kde je Sula? Zkus najít Sulu. Kde je? Hledej Sulu. Podívej, Sula. Kde je? Tam. Vidíš to? Za stromem je. Tak našel Sulu. A teď musíš najít Charlieho. Kde se schovává Charlie? Tady. Výborně. Tak zase zaškrtneme, že jsi našel. No ten není za stromem, ten je tady na pódiu. Lexík dneska spinkal ve školce, že jo? Spinkal jsi ve školce? A kakám. Kakáš, jo? Já. A nebylo by lepší jít na záchod třeba? Ne. Já se z něj zblázním. Všechno zažehnáno. Byli jsme i se psema. Byl takový veliký střih. A jezdíme tady teďko s autíčkama. Že jo, jezdíme s autama? Jsme byli naložit kameny na stavbu. Že jo? Naložili jsme kameny na stavbu. Tam, no. My si děláme pizzu! Ty máš taky rád piču? Ježek čuchá, ano. Dneska máme středu a ve školce mi řekli, že Lexa měl rýmu, pokašlával a byl i prej takový nějaký schvácený. Mě už ráno přišel takovej trošku, no, znáte to. Takže zítra pozítří zůstává doma a já s ním první týden v práci a už je Lexa nemocnej. A Martin. Je unavený. Co mu v noci špatně spal, protože má taky plnej nos, taky má rýmu. Tak teď to spává, tak ho nechal chvilku spát. Ale zase ho nechce nechat moc dlouho, protože pak neusne. To byl devět. No. Teď se mu dala pár, ale tak je docela dobrý. No. To utíká před medvědem, my tady prohlížíme to Alby knížku. No. Takže tak, já jsem si přesunula. Já jsem si přesunula ty klienty až na odpoledne. Naštěstí s tím neměli problém. Takže si jedu až odpoledne a dopoledne budu s Lexou a odpoledne s ním bude Martin. Takže to vyřešíme takhle a no, to bude dobrý. Snad v pondělí zase bude moc malý, no. Já s ním musím jít pracovat. Hele, ty Einsteine, co kdybychom šli spíš spát? No, tak zhasni tenhle mráček. To jsem vyčesala pejskům. Trošku jsem je pročísla a pustím je ven. Počkej, je pustím ven. Mě se tak blázni vždycky. Kolik máme těch chlupů? Hodně. Tak je vyhodíme a ještě musíme vysát a vytřít. Ah!
sjedli jenom trošku obědu a zbytek dal psům. Jak si normálně vstal tady od toho, šel, zavolal Eloy a dal jí to na zem sežrat. Já byla v kuchyni a už jenom vidím, jak to žere. My tady opravujeme, jak se tady opravuje maják. Ne, ukaž. Takhle, tak. A popeláře, nákladňáky, bagr, tady opravujeme motorku. Co pak to děláš? Loupeš? Loupeš vajíčko? Nejde to? Tak ho ještě pobouchej. Dělám Lexikovi vaječnou pomazánku k večeři. Co to bude jíst? A tu vaječnou pomazánku samozřejmě nechce. Už kluci jí má rád. No tak. Tak snět aspoň toho kotáčka, se kterým jsem mu to dělala. Jinak jsme negativní, já i Lexa, jo? Vy jste zase někdo neříkal, máme covid, když Lexa má rýmu. Alexa nám dal čepice takhle. On to vypadá jako kytička. Já v tom vypadám spíše, když mám pavučinu na ksichtě. No a ty v tom vypadáš jako kukut. Takže pořád stejně. Dneska máme pátek. My jdeme s Lexikem na poštu, protože jsem měla ve schránce ten papírek. Zdravá, co tam bude. A tu vajíčkovou pomazánku si dal k snídani, tak aspoň jsem ji nedělala úplně zbytečně. A chtěl si sebou vzít plavecký brýle, že jo? Neptejte se proč, já to nevím. Byl to zápočtový list, no tak aspoň ho můžu odevzdat v práci. Lexa to celý ušel až na poštu, sama se divím. Tak, mám připravený čaj do práce. A tady jsem připravila ještě. Lexovi jsem namalovala dinosaura. Prosím vás, nesmějte se, ten se mi fakt nepoved. Dinosauří vajíčko. Bude malovat s Martinem. A Martin tady má připravený špagety, vodu na špagety a omáčku. A tady jsem mu nastrouhala sýr. Protože já přijedu až večer, tak pak Lexu vykoupu a uspím ho. To nevadí. Ahoj zlatíčku, tak pojď si to utřít tady do ubrousku. Pojď. Hele, tady je ubrousek, tak si to do něj utři. My jsme si udělali k večeři palačinky, Lexa tady taky ještě baští, Martin lebedí. A já se s váma pro tenhle ten vlog rozloučím. Lidi jsem objela, přijela jsem v 6:30, ale to je dobré, ještě to pak vypapíruju. A tak pa. Pa, pa, pa. Lexiku. Rozdar.